Pane Zaorálku, seděl byste v těchto týdnech raději v Černínském paláci, který znáte jako bývalý šéf naší diplomacie, než v Nostickém paláci? No, to není jednodušší v tom Černínském paláci dnes, protože dneska jste ministr zahraničí, který vlastně nemůže cestovat. Takže pořádá podobné videokonference, jako jsem měl zrovna včera já, protože včera jsem se v videokonferenci účastnil jednání Evropské rady ministrů kultury, což bylo z hodou okolností docela podobné na to, na co jsem zvyklý v Černínském paláci, a konala se úplně stejně jako ta, která se koná v Černínu. Takže dnes je zvláštní doba, dneska jako mám kultura, která je úplně zamrzlá, nemáte v provozu divadla, nemáte v provozu vernisáže, tak stejně minister zahraničí se nachází v podobně zvláštním světě. Ten rozdíl není tak velký. Jestli byste raději organizoval repatriaci českých občanů ze zahraničí, než zachraňoval českou kulturu? Protože to bude úkol na rozdíl od navrácení našich občanů na dlouho, jak se ukazuje podle současné situace. Ale já dneska se tedy zcela ztotožňuji s tím úkolem, který mám nyní, a já doufám, že se to podaří za nějakou dobu znovu se v tom kultuře vrátit k tomu, že se lidé budou moci scházet. A strašně bych si přál, to mě teď hlavně zajímá, abychom se dokázali vrátit k tomu, že kultura je založena na tom, že se lidé potkávají, že jsou to vztahy, které jsou navazovány mezi lidmi. To mi teď připadá strašně důležité a moc rád bych se dočkal toho, že se tam vrátíme zpět. Motto dnešního vysílacího maratonu na vlnách Českého rozhlasu Dvojky zní, ať žije divadlo, ať žijí knížky. Co konkrétně děláte vy, pane Zaorálku, jako ministr i česká vláda pro to, aby ti, kteří kulturu v naší zemi dělají, v kultuře pracují, i my samozřejmě její konzumenti, mohli na konci pandemie radostně nebo možná s úlevou zvolat divadlo, knížky, kultura přežila. Vy jste jednáte s ministryní financí Alenou Schillerovou. Měla to být částka 1,5 miliardy, o které se hovořilo podle některých informací médií, je ta částka prý nižší. Je to miliarda a něco, řeknu, navíc ze státního rozpočtu. Jak je to tedy? Můžete to upřesnit, na čem jste se dohodli? To si myslím, že se nakonec ukáže vlastně asi v průběhu dnešního dne, protože vlastně jednáme pořád, také teď za chvíli asi budu znovu mluvit s paní ministryní financí a připravujeme vlastně materiál a připravujeme se na jednání vlády, které by měla dneska odpoledne probíhat, a já doufám, že tam ten materiál bude schválen. Tam, co se týče té sumy a velikosti, tam jde o to, co se dohodneme, že všechno bude patřit do tohoto balíku. Vlastně ono, jsou tam různé typy položek a jedná se, já vám dám příklad, co se týče příspěvkových organizací, tak my máme prostředky, řekněme, do poloviny konce května, a já bych byl rád, kdybychom už mluvili o tom financování toho dalšího období. Jde o to, jestli to uděláme teď, nebo se k tomu vrátíme za 2 měsíce. Takže tam nejde vždy o to, jestli ano nebo ne, ale jde o to, v jaké fázi, jakým způsobem ty prostředky vyplatit. O jakou tedy můžete specifikovat tu částku, nebo je ještě také předmětem dalšího jednání? Ta suma, řekněme, o které se jedná, je zhruba, jak jste řekla, něco přes miliardu, a v něm jsou, především jsou tam položky, které mi připadají zásadní. To je třeba ta jedna, řekněme, zhruba 400 milionů, ve kterých chci získat prostředky na to, abych mohl pomoci tomu sektoru, kterému se říká nezávislí v kultuře, to znamená, to jsou ti, kteří ani nemají vlastního zřizovatele. Je to poměrně významná síť, taková ta infrastruktura té regionální kultury, která často funguje z výnosů, z příjmů, z návštěvníků, ale která přitom, říkám, nemá vlastního zřizovatele. A my je známe proto, protože se nám hlásí do různých programů, a podmínkou proto, abychom jim dali peníze, jsme si dali, abychom už právě s nimi měli zkušenost. Oni někdy už u nás získali dotaci. A my se jim dneska snažíme pomoci v tom, aby to období přežili. Víme, že to jsou profesionálové, že dělají dobře to, co dělají. A nejde teďka už jenom ten jeden projekt, který u nás třeba někdy uplatnili, ale jde o to, aby vůbec ten tým, ten ansámbl, aby vůbec teď toto období přežil. A
tato položka nebo tento balík se týká třeba také malých nakladatelství. Takže když jste mluvil o těch knihkupectvích, tak to se týká právě těch malých nakladatelství, jejichž ediční plány máme, kterým pravidelně pomáháme. Je to třeba podpora české literatury a takové různé typy kulturních projektů, nezávislých institucí, ty by třeba bychom rádi, kdybychom mohli z tohoto balíku podpořit. A pak je tam jiná položka, to je třeba ta, kterou bychom rádi získali prostředky pro regionální muzea, divadla, ale také regionální orchestry, galerie, které zřizovatelé mají, třeba já nevím, jsou to města, obce, a vím, že ta situace jejich záhy nemusí být jednoduchá, protože ty samosprávy místní přicházejí o daňové výnosy a je otázka, jak se bude dařit pomoci těmto kulturním zařízením, jejichž výnosy také mizí, kteří taky jsou dneska bez prostředků, z příjmu a z výnosu. A my tady navrhujeme, že bychom jim pomohli za předpokladu, že by se k ním neobrátila zády právě to město a nesnižovalo jim příspěvek. Takže tady se to, co si formulujeme s ministerstvem financí, jsou podmínky, za kterých bychom pomohli taky zase tady té regionální kultuře a našli nové prostředky, kterými bychom jim pomohli přežít. Vlastně v celé té věci jde o to, aby ta struktura kulturní, aby vlastně nám po to období, než se znovu vrátí do života, aby nám mezi tím nezanikla. Aby se vůbec kdo měl do toho života vracet. Znamená to, pane Zaorálku, že spíše hasíte v uvozovkách ten současný požár pouze, nebo postupujete i nějak koncepčně? Víte, jestli se díváte už nyní, tak říkajíc, za roh? No, já bych rád řekl, že já se snažím vysvětlit, co je to, co je na kultuře specifické, protože ono nestačí dnes říci, že je na tom kultura dnes špatně, protože na tom stejně jako gastronomie nebo cestovní ruch, ale taky jde o to vysvětlit, v čem je její zvláštnost a proč je třeba jí dnes pomoci. Tam je totiž o to, že ne každý úplně vždycky chápe, že vlastně kultura funguje, velká část kultury, tak se kterou my, Ministerstvo kultury, komunikujeme, funguje na neziskovém způsobu. To znamená, ona není zařízena, ty instituce nejsou zařízeny na vydělávání zisku. Oni žijí opravdu jenom z dotací, grantů, sponzorů. A teď ve chvíli, kdy přicházejí o tu část příjmu a výnosu, tak vlastně oni nejsou schopni si vzít půjčku, jak se třeba nabízí v programu COVID, protože oni nejsou zisková organizace, která by byla schopna tu půjčku vracet. Jo, proto vlastně můžete pomoct. Takže je to vlastně, jsou to instituce, které jsou ve zvláštním režimu, jiném než ostatní. A proto vysvětluju, že nejenom Česká republika, ale i ostatní země Evropy, Německo, Švédsko, Francie, dávají dohromady tyto balíky, aby těmto typům neziskových organizací umožnili vlastně v tomto období nezaniknout. Protože oni právě proto, že nefungují jinak jako ty ostatní a protože žijí jenom, jak jsem řekl, z těch dotací, grantů, sponsoringu, tak oni nemají prostředky, s kterými by mohli hospodařit, nejsou schopni si vzít půjčku, prostě žijou jinak než ostatní odvětví biznesu. A to znamená právě těmto specificky kulturním organizacím, pokud je chceme udržet, a já věřím, že ano, že na tom máme shodu, tak potřebujeme najít program, kterým jim to umožníme. Bere vláda tedy situaci v kultuře a její roli, jak jste i popsal, ve společnosti dostatečně vážně? Ale já věřím, že ano, i když samozřejmě podle skutku poznáte, je potřebu dnes schválit ten program a to je potom konkrétní doklad toho, že nejenom já, ale že vláda to bere vážně. Myslíte, že ta částka, říkejme tomu miliarda a půl nebo a něco, pokryje ty veškeré potřeby? I podle vašich odhadů činí aktuální výpadky v kultuře asi 2 miliardy korun měsíčně a to nejsou třeba započteny ztráty kin, tam se pohybují ty odhady na dalších 100 milionů měsíčně. Zavřených je 29 příspěvkových organizací Ministerstva kultury a jen na vstupném se ztrácí týdně asi 40 milionů korun. Ano, no vy se vlastně trochu vracíte k té otázce, kterou jste dala, kterou jsem úplně neodpověděl, jak je to systematické, že jo, a jak je to, jak dlouho to je, ta naše pomoc. Právě. No, co se týče té sumy, kterou jste uvedla, to není jednoduché vyjádřit, bylo to takové zhruba číslo, asi to je za měsíc, asi jsme počítali, že to může dělat 2 miliardy, ten výpadky v segmentu kultury.
a lépe dokážu vyjádřit ztráty našich příspěvkových organizací. Tam si to dokážeme přesněji spočítat, že to dělá týdně asi minus 40 milionů. No a co se týče toho, jak daleko, nebo jak daleko vidíme v té pomoci, ten problém je, že i pro kulturu, stejně jako ostatní ekonomiku, se dost těžko odhaduje, kde bude, kam dojdeme během 2-3 měsíců. My vlastně dnes na vládě se máme zabývat tím, že by nám epidemiologové měli předložit určitý plán a výhled dalších kroků nebo alternativy, jak budeme dále postupovat, jakým způsobem a jak rychle budeme uvolňovat určité oblasti života. My se snažíme, aby do toho uvolňování také byly začleněny kulturní instituce, protože je zřejmé, že takové hrady a zámky by mohly přijít na řadu dřív než třeba zrovna divadla. A nebo bychom si přáli, aby se uvažovalo, a už se o tom uvažuje, trochu jsme o tom mluvili, o knihkupectvích, která by se dala otevírat vedle některých jiných obchodů, třeba malá, anebo to uvidíme. To bude taky dneska, a myslím spíš v úterý příští týden bude se vést debata, která se tady toho bude týkat. Takže ono není lehké plánovat pomoc na půl roku dopředu, když opravdu si nikdo neumí přesně představit, kam se za půl roku dostaneme. Ale tak ta pomoc, velká část té pomoci, která se dnes děje, vemte si třeba tu pomoc pro samostatně výdělečné osoby, ta je na, řekněme, 6 týdnů, 7 týdnů. A já se přiznám, že já sám jsem prosazoval to, abychom teď dokázali pomoci třeba právě na to první období 2 měsíců, kdy máme zhruba představu, jak ta situace bude vypadat, abychom spíš postupovali krok za krokem. Na druhé straně je i pravda to, že určitý plán budeme potřebovat. Proto si vím, že vlastně v nejbližších dnech se budeme na vládě bavit o takovémto plánu. A ten by mohl, podobně jako to třeba nedávno představili v Rakousku, říct veřejnosti, jakým způsobem můžeme čekat, že se bude situace vyvíjet i z hlediska opatření vlády, i z hlediska těch opatření vůči těm různým odvětvím ekonomiky a třeba i kultury. A v rámci toho bych já rád, kdyby mohl existovat i nějaký harmonogram pro kulturní zařízení. Takže co bude dál, to budeme tak nějak tvořit. Ten harmonogram, na tom se bude nyní dělat a já v této chvíli usiluju nejvíc o to, abychom řešili ty nejbližší 2 měsíce, protože podle toho harmonogramu, když budeme moci vědět, že je tady šance, že se něco otevře, tak tomu potom můžeme jak přizpůsobovat i to, co vlastně teď, jaké prostředky a na co budeme chtít. Jakou knihu byste, pane ministře Zaorálku, doporučil posluchačům? Kterou třeba zrovna čtete, nebo kterou si koupíte, až to bude možné, až budeme moci do knihkupectví? Kterou knihu? No, já teďka, to bude asi takové hodně specifické, ale mně se zalíbila kniha paní Matějčkové, která se je taková trochu obtížnější a týká se filozofa Hegla, takže to je taková věc, nevím, kolik je teďka na to zrovna nálady, ale to je věc, která mě mile překvapila. Je to vlastně kniha na velmi těžké téma, ale napsaná podle mě velmi takovým způsobem, že to je i pro širší veřejnost. To mi připadá, že je věc, kterou obdivuji a proto obdivuji paní Matějčkovou, že takovouhle knihu napsala. A možná dneska, kdy ten život má takovou zvláštní podobu, tak se dá zalézt někde i s takovou těžší knihou. Ale dostat se k ní, to samozřejmě nejdřív, kdo by si měl koupit, tak bude muset ještě chvilku počkat. Já jenom doufám, že tohle zrovna nemusí trvat tak dlouho a že ta knihkupectví by se mohla otevřít relativně brzy. Vím, že to je těžké a závisí to určitě na doporučení epidemiologů a dalších expertů, ale kdyby se třeba mohla v horizontu týdnu otevřít knihkupectví, víme, že vláda uvolnila část opatření, můžeme třeba na venkovní sportoviště, do hobby marketu, nic proti tomu, ale člověk potřebuje i duchovní potravu. Supermarkety jsou plné lidí. Dodržujeme tam 2metrové odstupy. Máte samozřejmě pravdu, ale myslím si, že vláda vlastně ta opatrnost a to, že se myslelo spíš na železářství nebo podobně, bylo opravdu asi dáno tím, že se v té první fázi zvažovalo, aby lidé měli k dispozici ty úplně základní věci k životu. A je pravda, že knihkupectví jsou místa, kde lidé se scházejí, kde se zdržují, že vlastně u nich to nebylo jednoduché je zrovna pustit v té první vlně, ale
Na druhé straně já si myslím, pokud se vytvoří nějaké hygienické pravidla, pokud se, já řekl bych, třeba omezí množství lidí, kteří mohou v tom knihkupectví pobývat, pokud se prostě přijmou nějaká hygienická pravidla, tak se domnívám, že pořád platí, co tady teď dnes říkám, že třeba tohle je typ kulturního zařízení, které by mohlo patřit mezi první. Jako. A stejně tak si myslím, že kdyby existovala nějaká taková pravidla, tak můžeme uvažovat o těch muzeích a galeriích, aby v nějaké omezené podobě mohli začít svůj provoz. Včera jsme třeba zrovna jednali o přírodních muzeích, no muzeích v přírodě, která, a to už trošku myslím dále, třeba na to léto, což je taky zvláštní téma, protože muzea v přírodě vypadá to celkem slibně, ale je pravda, že se tam většinou žije od jedné velké akce k druhé. To znamená, jak to udělat, aby se to dalo otevřít, ale zároveň asi nepovolit ty velké hromadné akce, které se tam pořádají. To je cesta, kterou hledáme a nebude to jednoduché. Jak to bude, pane ministře, s investicemi v kultuře, s těmi, které jsou plánovány? Budou zachovány? V této chvíli nemyslím si, že by byly ohroženy, protože ono se trochu stále počítá s tím, že pokud budeme moci startovat, oživovat ekonomiku, tak to se děje právě formou investic a tady by měl být stát aktivní. Takže já jsem přesvědčen, že jestli budeme pomáhat vrátit ekonomiku zpátky na koleje, tak to budeme dělat právě touhle formou tradiční, v případě recese klasickou, a proto si myslím, že by i kulturní investice měly patřit mezi ta oživující opatření, a ve kterých by vláda neměla šetřit, protože bude třeba nahradit to, kde nebudou peníze jinde, ten kapitál třeba pro rozběh, tak je třeba a pro rozběh stavebnictví a dalších bude třeba zvyšovat výdaje. Takže v této chvíli se o investice v oblasti kultury nějak zvlášť neobávám. Myslím si, že třeba je mít připravené, proto je právě chystáme a myslím, že bude doba, kdy se právě bude třeba do nich pustit. Možná dokonce to může urychlit některé investice. Já teďka nechci úplně fabulovat, ale uvažoval jsem nad tím, že právě kultura je oblast, která by mohla tomu oživení pomoci a mohli bychom se snažit, kde máme připravené investice, tak je naopak ještě urychlit. A najdete, pane ministře, Zaorálku 1 miliardu korun, kterou jako řešení na záchranu knižního trhu nabídli vládě Svaz českých knihkupců a nakladatelů. Združuje přes 150 velkých i malých knihkupců a nakladatelů, zastupují vlastně téměř 90% objemu knižního trhu. Očekávají pokles v letošním roce nejméně o 30%. Knižní trh ztratí podle nich až 3 miliardy obratů. No tak vy tady víte, že já vlastně nad celou kulturou teďka v této chvíli u toho prvního balíku počítám s 1 miliardou, takže tohle je vlastně poměrně veliká suma. A navíc tady jde o to, že i z toho, co říkám, plyne, že my se snažíme pomáhat neziskovým kulturním zařízením. Mluvil jsem o divadlech, nezávislých kulturních zařízeních, která nejsou, jejich činnost není založena na zisku a které žijí právě z dotací a grantů. Pro ty se snažíme získat prostředky, aby jejich provoz úplně nezhasl. A tady, říkám, vlastně jsme uvažovali o těch 100 milionů, které na to potřebujeme. No a to, co jste říkala vy, tak knihkupectví, to vlastně, jedna věc je podpora literatury a my samozřejmě máme své pravidelné klienty, to jsou ta menší nakladatelství, jejichž ediční plány známe, se kterými poměrně pravidelně pracujeme, právě protože jim dáváme dotace. Je to podpora třeba české literatury, je to přesně ta forma té pomoci, kterou má na starosti Ministerstvo kultury. Ale tady ty velcí nakladatelé, to už ani tak není ten typ literatury, který podporujeme, ale je to spíš otázka poligrafického průmyslu. To už je odvětví biznesu a proto o těch otázkách se bavíme s ministrem průmyslu například. Ale ve finále jsou to všechno knihy a literatura.
to ano, ale u těch malých nakladatelství víme, je to transparentní, my víme, o jaké knihy jde. A vy víte, že vlastně knihy jsou poměrně velice široký pojem s různou úrovní a s různou, mohli bychom se bavit o tom, jestli určitý typ publikací potřebujeme podporovat. Takže tohle je spíš potom biznis. A na to patří programy, které připravuje ministerstvo průmyslu, to je ten COVID, že jo, biznisové podniky, které dělají biznis, tak ty si mohou půjčovat, ty mohou využívat programy, které právě vytváří ministerstvo průmyslu. Těch se týká například otázka odkladu nájmu a celá řada těch opatření, které se připravují pro průmysl. My se sice o tom bavíme s panem Havlíčkem, ale pomoc poligrafickému průmyslu prostě přesahuje ministerstvo kultury. To je pomoc jiného typu a opakuji, to jsem říkal už v úvodu. Něco jiného je, když pomáháte neziskovým kulturním zařízením, které nežijí z toho, že by opravdu generovali zisk. A něco jiného je obraz širší ekonomiky a nás to také zajímá, protože dokonce i v kultuře máme zisková zařízení. Takže i těmi se budeme zabývat, i s těmi se setkávám a i tady hledáme pomoc. Ale to je, řekněme, jiný typ pomoci. A v té první fázi se snažíme hlavně držet toho, co je ministerstvu kultury nejbližší a nejvlastnější. A to je ta pomoc umění, pomoc kultuře a těm, kteří to nedělají pro zisk. Udrží se vzdělanost a čtenářská gramotnost, když nebude co číst, tak se obává s vás těch knihkupců a nakladatelů, kteří se mimochodem už obrátili nejenom na vás, ale také na premiéra i na zmíněného ministra průmyslu, obchodu a dopravy, pana Havlíčka. Tak já si myslím, že to tak rychle nebude, že by nebylo co číst během jednoho měsíce. Oni, když za námi přišli a říkali, že mají výpadek 30% prodejů, tak to říkali po poměrně velmi krátké době, co ta situace vznikla. A já samozřejmě po nich chci, aby tady tato svá čísla nějakým způsobem doložili, protože tady v téhle podobě nejsou příliš srozumitelná. Rozumíte to, že někdo říká po 14 dnech, že má 30% výpadek knih prodeje, to úplně smysl nedává. A s tím, že má ztráty 3 miliard a podobně. Takže tohle jsou čísla, která sama o sobě moc neříkají a má-li se jednat o nějaké pomoci, tak je třeba je opravdu nějakým způsobem doložit. A já hlavně jsem je upozornil na to, že právě knihkupectví jsou mezi těmi, které chceme otevírat co nejdříve. Dokonce jsem jim navrhoval, že bychom během 14 dnů mohli s panem ministrem Havlíčkem o takového něco usilovat. No ale oni mi v té době řekli, že oni vlastně otevírat nechtějí, protože si myslí, že by lidé knihy v téhle chvíli nekupovali. No a takže jenom říkám, že ta debata probíhá. A já si přesto myslím, že bychom měli nějaká knihkupectví otevřít měli, protože také zvlášť ty menší knihkupci a menší nakladatelství, ty menší prodejny, ty mi poměrně jednoznačně řekli, že oni o to otevřít stojí a proto třeba ta první věc, o kterou budu usilovat, je otevření těchto menších knihkupectví. To, kdyby se mi povedlo třeba v úterý při debatě na vládě, tak bych byl docela rád. Pane ministře, až skončí karanténa, na jakou kulturní akci se těšíte nejvíc, kterou si nenecháte ujít? Třeba v divadle, protože divadelníci jsou také nesmírně postiženi pandemií, těmi dopady předpokládá většina, že ta letošní divadelní sezóna nejspíš skončila. Mám teda na mysli konec června. Ano, ano. To je zřejmě pravděpodobné, protože si těžko představit, možná si mluví se třeba o tom možném návratu ještě do škol před koncem školního roku, o tom se asi uvažovat bude, uvidíme, ale v případě divadel to asi moc nadějně nevypadá. No ale na vaši otázku máte pravdu. Stále víc asi mi to bude připadat, že se na to člověk bude docela těšit. Moci se vrátit do divadla, kde se budou moci sejít lidé, to bude docela asi pěkný okamžik, takže na ten se opravdu těším. A máte už něco třeba v plánu, co byste rád viděl? Co vám třeba zatím, jaké představení ušlo, nebo to, které muselo být zrušeno kvůli koronaviru? A co jste měl v diáři?
No, to bylo více představení. Bylo to několik představení Národního divadla i jako měl jsem toho více v plánu, protože jsem vlastně teď chodil do divadla poměrně hodně, takže to bylo více titulů a teďka vlastně se mi zdá, že tak trochu začínáme znovu. Takže já vlastně nevím, jak se budou obnovovat ta představení. Stejně ono se to všechno celé posouvá. Vemte si třeba i na galerie, Národní galerie, její plány. Strašně bych si přál, aby se realizovalo něco z toho, co všem se mluvilo, jako byla třeba výstava vernisáž Mikuláše Metka, jestli bude možné pořádat Rembrandta, jeho výstavu, která se plánovala. Takže já si prostě přeji, aby to, o čem jsme mluvili ještě před měsícem, ať je to divadlo nebo galerie, tak abychom aspoň na ten podzim z toho ty věci, na které bylo možné se těšit, tak aby z toho něco bylo, to bych byl hrozně rád. To si přeje ministr kultury Lubomír Zaorálek, který byl hostem rozhlasového projektu Dvojky na podporu české kultury. Děkuji vám za váš čas, za vaše názory a držím palce. Mějte se hezky, naslyšenou. Děkuji, naschlánou. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví.